Takže dneska je to opravdu výživný, ale tohle prostě musím. Ten vesmír je opravdu, opravdu velmi vtipný. Jo. Já vám řeknu jeden vtip a na to navazuje to, co se teď děje. Muž přijde do nebe po smrti a teďka tam vidí ty krabice s těma dárkama. A říká, pane bože, co to všechno tady je, ty dárky, co to má znamenat? A Bůh říká, no to je všechno to, co jsi tam přál na té zemi. Tak to tady na tebe prostě čeká, protože jsi to na té zemi prostě nedovolil. Nepustil jsi tu snahu, nenechal jsi mě tvořit, nedal jsi mě prostor, abych ti to donesl. Takže to máš tady. V nebi, čeká to na tebe. A já celý život prostě jsem neměla štěstí nacházet houby. Já jsem šla do lesa a jsem nikdy nic prostě nenašla. No a teď už jsem to přání ale neměla, že bych je chtěla najít. Už jsem to vzdala a vlastně jsem si říkala, teď je to jedno. No, jenomže tím, jak jsem dala prostor tomu vesmíru, tomu mýmu bytí, tak najednou mám prostě od každého houby. Všichni mi nosí domů houby. Jenomže těch hub už je tolik, že je rozdávám. Takže já jsem si tady v tom pozemském životě vlastně dovolila, aby ty zabalené dárky, které jsou v tom nebi, přišly už teď. Tím bych chtěla říct, že všechno je pro nás připraveno. Jenom pustit tu kontrolu, jenom se tomu otevřít a mít jistotu, že všechno to, co s náma souzní, tak přichází ve správný čas. A my to musíme ale přijmout. Takže teďka přijímám ty houby. No. Nebaví mě to zpracovávat, je toho moc. Každopádně děkuji vesmíru za splnění mýho přání a vesmír mi teď říká, to poděkuj sobě, to ty se s tomu otevřela. No a teďka ještě pro zasmání, jak je vtipnej, teďka mi psala kamarádka, že potřebovala vajíčka. No a stalo se jí to, co mě s těma houbama. Má doma asi 10 nebo 11 plat vajíček, protože jí od různých lidí a směrů a obchodu začaly chodit prostě vajíčka. Takže budou vajíčkový hody. Neví, co s vajíčkama? Nebo ví, ona si poradí. Ale prostě, když mě to vyfotila, kolik má doma vajec a teďka jí zas manžel veze další, tak si říkám, tyjo, ten vesmír fakt funguje. A když si uvědomíme, tak jako ten déšť, že víme, že vždycky přijde. Nepochybujeme o tom, prostě jsem si jistá, že přijde déšť. Vždycky vím, že bude zase pršet, to je jasný, že jo? Tak si to tam dejte i s těma penězma. Prostě to je jasný, ne? Že vždycky přijdou. Proto, aby byl déšť, taky nic neděláme. Prostě přijde, je to v té lehkosti a tuhle lehkost si tam můžete přenést. Takže to vtípky vesmíru s houbama a s vajíčkama, protože teďka jsem se tady půl hodiny smála tomu. Jsme si psali s kamarádkou, co všechno bude vyrábět z těch vajec a co s něma. No. Já jsem teda houby většinou rozdala, protože se mi nechtěli zpracovávat, některý jsem nasušila. Ale už cítím, že už nepotřebuju houby. Už stačí. Ale nejkrásnější na tom je to, že právě je to ta symbolika toho, že my jsme ty neomezené bytosti, v kterých neustále proudí ta energie a nikdy nekončí. A takhle se pak chová to bytí, to božství, když tím jste, když to žijete, tak ono vám pořád přináší to, co potřebujete a přináší vám i nadbytek. A vy z toho nadbytku pak můžete pomáhat druhým lidem. Takže to, že vy si dovolíte to maximum ve financích, tak pak můžete pomáhat druhým lidem, zvířatům, komukoliv, tak jak to budete cítit. Je to nádherný.
Je to nádherný, jak to děláme pro sebe, ale vlastně děláme to pro celý svět. Děkuju za houby.